Tak, na dnešní pokus jsme si připravili kyvadlo. Je to matematický kyvadlo, které nám může dokázat jednu věc, že nezáleží na vlastně amplitudě, že nezáleží na té velikosti toho kyvadla, ale že kyvadlo vlastně při jakékoliv velikosti může vlastně vytvořit stejný počet knitů. Tak, teď si to... Tak, čidlo IR brány zapojíme sem do čidla nebo do malého počítače sem do prostřed. Zapneme. Zmáčkneme úlohy, dáme úlohu 01. Tak. Abychom mohli vytvořit pokus v počtu knitů, tak máme nastavený impuls 100 milisekund. Zmáčkneme play. A budu pouštět kyvadlo. Podle toho, kolik nám bude napočítáno. Tak. Kyvadlo se nám při naší činnosti zastavilo v čase 14 sekund, 14,5 sekund na počet kmitu 26.